Ahoj, tady je Hračníš, já vás srdečně zdravím u hedvábné mapy. Ještě než začnu, tak malé oznámení. V tuhle chvíli hedvábná mapa není k dostání na The Gamecrafter, a to z jednoho prostého důvodu. The Gamecrafter se rozhodli stáhnout z prodeje všechny výrobky, které jsou balené v této konkrétní krabici. A mě tady čeká v následujících dnech, týdnech, podle toho, kde na to budu mít chvilku, vlastně předělat hedvábnou mapu do jiné krabice. Možná změním trošku i ten design, uvidím. A až bude opět v e-shopu, dám vědět tady v pořadu na YouTube, že je zase v prodeji. Tak. A já už se tady hedvábnou mapu vyndám. Já jsem první věc, co jsem změnil ve hedvábné mapě v tom novém provedení, že to nemám právě všechno hotové, že nebude obsahovat tolik sešitků a tolik věcí, že se to vejde do menší potom krabičky. Takže pak sledujte ty změny na té prodejní stránce. Tam to bude všechno popsané, co to obsahuje. Já to pak asi i znovu objednám a přefotím, uvidím. Nebudu předbíhat. No, ježiš, se mi nějak nedaří vyjmout krystalek. Krystalek, který představuje energii Merlina. No tak pojď. Prostě se nechce dneska makat, Merline. Tady. Tak, či ty nepotřebujeme. Ty jsou potřeba jenom, když se hra hraje ve více hráčích. Tři kostky. Dvě. Ještě potřebuji obyčejnou. Tady tři. A figurku. Tak. Já bych vám doporučil stanovit si tři otázky. Čím konkrétnější, tím lepší. Tím dostanete konkrétnější odpověď. I když pravda je, že trošičku potřebujete. Co já to tady? Ne, to jsou ty čity. Já blbnu. Tady se snažím něco vysvětlit a potřebuji figurky. I když pravda je, že pak potřebujete trošičku zakombinovat, jo. Chodí mi tahle ta černá. Černá to jsou změny, velké změny, takže nás čekají asi nějaké velké změny v dohledné době. Takže si napište normálně na papírek 1, 2, 3. Pokud já ovšem zastavím tušku, teda Radžníši, ty ses vůbec nepřipravil. No, tak to asi dneska trošku protáhnu. No, to mi řekněte, kam jsem dal. No, tak si vezmu prostě jenom tušku. No, to je dopad Radžníši. A já tady samozřejmě asi nějaké tři otázky položím. Chodíme, co máme vědět. Takže pokud nechcete, nemusíte, něco tady získáme. Co máme vědět, co nemáme opomenout. Co z toho bude? Tak, a já si rovnou naházím kombinace 26-29, abych se pak nezdržoval házením. 9, tak 2, 8, 12, 15, ještě dvakrát, 27, 18, 24 a 24. Tak. No, a já už to jdu teď rovnou odpočítat. Co máme vědět? Dneska mi chodí to vzít od brány do duše, takže budu odpočítat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Cesta zapomeňte. Dneska mi nechodí číst ty cesty, ale čistě jenom odpovědi z těch políček. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Blaho. Co máme vědět?
No, na něco máme zapomenout. Na blaho. Zapomeň na to, že jsi byl kdy šťastný. Pokud to neuděláš, hrozí, že už nebudeš nikdy šťastný. Budeš pořád srovnávat to štěstí s tím, co bude přicházet. Zapomeň na to, že jsi kdy prožíval blaho. Představ si, že jsi nikdy nic takového neprožil. Jedině tak si budeš moci vychutnat možná jednu kapku štěstí. Takže to, co máme vědět, je, že máme zapomenout své staré štěstí ve smyslu přestanu na něm lpět a přestanu s ním srovnávat to, co přichází, abych se z toho nového také mohl radovat. Jo? A tohle je hodně těžký úkol pro ty třeba, kteří zkrachovali, a pro ty, kteří ztratili velkou životní lásku, a pro ty, kteří se přestěhovali do místa, kde, kam se museli přestěhovat, ne protože chtěli a podobně. Co nemáme opomenout? Jo, my jsme si to naházeli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jsme znovu tam, kde jsme byli. A 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Trápení. Tak jedno políčko vedle. To jsme se moc neposunuli. Co nemáme opomenout? Přitom to je zajímavé. Jsme v cestě, zapomeňte. Život je těžký sám o sobě. Není třeba si představovat všechny potíže, které mohou nastat. Potíže jsou jako třešně na dortu. Nevěříš? Každá třešeň má pecku. A pecku vyplivneš. A stejně to je tak i s trápením. Nepátrej po starostech, nemá to smysl. Pecku taky neuvidíš dřív, než sníš třešeň. A plyne z toho ještě jedno ponaučení. Třešně bez pecek nerostou. Takže to máme mít na mysli, na to nemáme zapomenout, že třešně bez pecek nerostou. Takže nepátrat po starostech, nemá to smysl. Nepřemýšlet nad nimi a nevymýšlet další. Tak a co z toho bude? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 a brány do duše, tam odkud jsme odpočítávali, tam jsme se i dostali a 24. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, připoutej. No, tak si to najdem. No, co tu máme? Brány do duše, připoutej. Děláš, takže co z toho bude? Děláš, že jsi plný lásky, když dovolíš druhému, aby svobodně odešel. Ne, to je past. Uvědom si jedno. Propouštíš ze svého života poklad takový, o který bys měl bojovat. Měl bys ho k sobě připoutat. Měl bys ho k sobě přivázat nejpevněji, jak umíš. Možná neumíš požádat o ruku. Možná se vzpíráš manželskému svazku. Snad se nechceš nechat zaměstnat. Chceš-li žít plněji, pak k sobě musíš věci a situace poutat jako vazač květin. Takže když zapomeneme na dřívější blaho a přijmeme situaci svoji takovou, jaká je, když přestaneme hledat starosti a vymýšlet další, tak se nám podaří začít k sobě poutat nové situace, tak jako kdybychom vázali ty květiny. Takže vlastně začneme být pružnější v našem myšlení, přestaneme lpět na starých pozicích, na starých postaveních a začneme život tvořit třeba od nuly, nebo možná i z mínusu, ale v každém případě potřebujeme pevně ty věci k sobě poutat, protože je vidět, že tam je nějaká destruktivní část uvnitř nás, která by nás o to nejraději připravila. Něco ve smyslu ego mluví, pokora jedná.
že takhle vyjevily karty, kamera se z toho tady zbláznila, tady tíkala, jsem musel zvednout ruce. No a my se uvidíme příště. Pa, pa, pa.